V Ústí nad Orlicí byl spuštěn avizovaný projekt přestavby bývalého internátu na stacionář. Jeho klienti by se do budovy v sousedství nemocnice měli přestěhovat v podzimních měsících roku 2019. Objekt v Orlicko-Ústecké ulici Československé armády byl do majetku města bezplatně převeden Pardubickým krajem pod podmínkou, že prostory někdejšího domova mládeže střední zdravotnické školy budou využity pro sociální služby. Požadavek bude naplněn. Do budovy se po rekonstrukci, která byla v nedávné době započata, přestěhuje stacionář Ústí nad Orlicí. Přestavba bude mít největší přínos pro klienty, ale také pro zaměstnance. Pro klienty v tom, že nám tady vzniknou takové pomyslné rodinné buňky, vždycky budou dva pokoje spojené kuchyňkou a koupelnou. V koupelně bude bezbariérová sprcha a záchod umyvadlo. K popisované proměně by mělo dojít během několika měsíců. Naplnění záměru, jehož realizace byla prezentována v minulém roce, však nabralo zpoždění. Město vypsalo první výběrové řízení, bohužel se nepřinásil žádný dodavatel, žádný účastník, proto jsme museli vypsat druhé kolo a tam už se nám to povedlo a dodavatele jsme vybrali. Zmíněný dodavatel má zajistit opláštění celé budovy a úpravu interiéru pro potřeby klientů stacionáře. Ti by měli nově obývat pokoje pro jednu, maximálně dvě osoby. Tady na patře, kde se teďka nacházíme, tak bude 6 takovýchhle buněk a potom dole v přízemí vzniknou ještě 4 jakési pomyslné startovní bytečky, kde už ten byt bude fungovat tak, že tam bude kuchyň, koupel na pokoj pro jednoho klienta. V přízemí mají být dílny a počítá se i s dalšími místnostmi, které nebudou sloužit přímo k obývání. Navíc tady vznikne samostatná tělocvična, samostatný snouzelen, což je relaxační místnost, kde můžeme čichat a dřímat. Bude tady poměrně slušná jídelna a dobře vybavená celá nová kuchyně. Celá stavba bude stát 34,5 milionu korun s tím, že se městu Ústí nad Orlicí podařilo získat dotaci z Evropské unie ve výši 31 milionů korun, takže z městského rozpočtu bude zhruba 3,5 milionu. Dokončení akce je naplánováno na podzim příštího roku.